Po 14 denní přestávce se po celé České republice opět otevřely volební místnosti. 25. a 26. ledna nás čekalo finále historicky první přímé volby prezidenta. V Tachově se jako obvykle volilo v celkem 14 okrscích. Samotná organizace byla beze změn výjima distribuce volebních lístků. Proti prvnímu kolu je opravdu rozdíl a to v tom, že dáváme volební lístky přímo voličům tady ve volební místnosti. V té, která sídlila na městském úřadě, bylo na voličských seznamech zapsáno víc než 11 lidí. V prvním kole tady měli účast něco málo přes 40%. Na obdobný zájem to vypadalo i v kole druhém. Podle toho, jak já to vidím, tak zatím si myslím, že ta účast bude stejná. Ve volební místnost se změnila také jedna ze tříd na základní škole Hornická. V pátek krátce po 18. hodině tady hlásili účast zhruba 30%. Ve srovnání s předchozím kolem byla trochu vyšší. Opačný stav zaznamenala komise okrsku číslo 11. My to máme zapsáno 876 voličů a z toho teď už máme odvoleno asi 32%. Rozdíl oproti prvnímu kolu byl značný. Tady je to určitě slabší minule, jsme měli už skoro přes 40%. Vraťme se ale ještě do okrsku se sídlem na městském úřadě. V pátek v podvečer jsme tady kromě voličů zastihli také děti z místního dětského domova. Důvod jejich návštěvy byl prostý. Jsme přišli ze středu se podívat, jak se to právě dělá, jak se to chce zvolit toho prezidenta. Samozřejmě nás zajímalo i to, kterého z kandidátů by tito pozorovatelé rádi viděli, co by novou hlavu státu. Zemana asi. Určitě no. Pana Zemana. Chtěla bych za prezidenta Zemana. Tak se také stalo. Vítězem první přímé volby prezidenta se stal právě Miloš Zeman. Přímo v Tachově získal necelých 64% hlasů. Volilo ho téměř 3300 lidí. Karla Schwarzenberga pak zhruba 1850. Volební účast ve druhém kole byla v našem městě téměř 53%, což je o 3% méně než v kole prvním. V kole v druhém jsme také nezaznamenali žádné problémy. Volby proběhly v klidu. Nedošlo k nějakým žádným problémům vůbec jsme nepoznali nějaký rozdíl oproti kolu prvnímu. Od volebního dění si nyní na další dobu odpočineme. Znovu se místnosti otevřou až v příštím roce, kdy nás ale čeká doslova volební maraton. Ano, příští rok budeme k volebním urnám celkem čtyřikrát, byť samozřejmě se některé volby spojují do stejného termínu, ale příští rok budeme volit do poslanecké sněmovny parlamentu, Dále pak do Evropského parlamentu, do obecních zastupitelstev a do jedné třetiny senátu.